piáni jsem se dostal po studiích ve 30 letech. Vydrželo mi to cca do 55 let, kdy jsem musel přerušit tento sport ze zdravotních důvodů. A pak jsem se nasměřoval spíš na organizování běžeckých závodů, nejen tady v místě, ale i v okolí Kopřivnice. Nabíhání mě bavilo být v kontaktu s partou lidí, kteří byli schopni zdolávat náročné dávky kilometrů, jejich cílevědomost a prostě taková bojovnost. Je pěkné, že město Kopřivnice nezapomíná na svého rodáka. Důkazem toho je, že po něm nese jméno zdejší základní škola. Je zde stálá expozice manželů Dany a Emila Zátopkových. A dalším fenoménem je, že od roku 2002 se zde pořádá běžecký závod Běh rodným krajem Emila Zátopka. Tento závod připravuje široký organizační tým, který má přes 100 lidí. Je to jednak v samotném městě Kopřivnici a Rožnově a navíc ve městě Štramberk a přilehlých obcích, kudy se probíhá tento závod, v Ženklavě a Veřovicích. Takovým parťákem při organizování tohoto závodu je Honza Pargáč z Rožnova, který mi pomáhá se zabezpečováním desítek dalších úkolů. Trať našeho závodu je poměrně náročná. Víme sami, že nejvyšší bod je nad pramenem Jičínky. Celkové převýšení je cca 360 metrů. Je to prostě náročný závod. Vzhledem náročnosti tratě máme na závodě jednu osvěžovací stanici a tři občerstvovací stanice. Jsou bohatě využívány závodníky, protože tato náročná trať si vyžaduje občas i zastavit se u té stanice a dát si něco k občerstvení. Obdivují ale kondiční běžce, kteří k nám přijdou z toho důvodu, že si zaklušou, někdy jdou i chůzí, ale už jen z toho titulu, že vzdávají hold Emilovi Zátopkovi. Většinu závodního pole tvoří kondiční běžci. Česká běžecká špička se tomuto závodu vyhýbá z toho důvodu, že se jedná o poměrně náročný běžecký závod. Je to dost náročné a typické, aby dvě města organizovaly tento závod. Většinou se setkávám s případem, že veškerý závod organizuje jedno město. My to docela hravě zvládáme, protože se sešel výborný organizační tým a navíc spolupracujeme se starosty jednotlivých obcí, kde probíhá závod. Každoročně k nám přijíždějí závodníci z našich partnerských měst. Většinou jsou to Poláci z Myškova nebo Němci ze Svenicu, ale přijíždějí k nám občas i Italové, Angličané. My se setkáváme už den před akcí, kde dostávají základní instrukce o závodě. Je to většinou srdečné setkání a většinou po závodě posedíme u pivka a povykládáme si o zážitcích. My jim na oplátku vracíme návštěvu a jezdíme k ním v průběhu roku na jejich akce. Každým rokem dostávají závodníci tričko závodu. V některých letech jsme to obohatili o to, že jsme jim dávali pláštěnku, čelenku, potítko. Prostě jsou to takové krásné suvenýry s logem závodu a určitě to zanechává v nich další vzpomínku na tento závod. Já si u paní Dany Zátopkové vážím to, že prostě tady
sleduje tu naši aktivitu a každoročně se snaží nám pomoci buď to, že nám proplatí trička, a nebo přispěje nějak k zlepšení úrovně samotného závodu. A to je potěšující fakt. V Kopřivnici dojde od září k vzniku jednoho subjektu. Předtím tady fungovaly dva běžecké oddíly. To bude jeden klub, který ponese jméno. Atletický klub Emila Zátopka. Již teď máme kolem 100 dětí, které jsou připravovány pod trenerským vedením zdatných trenerek a věřím, že zde vyrostou do budoucna nové talenty. V roce 2005 mě paní Dana překvapila tím, že při vyhlašování výsledků závodu mi věnovala tento pohárek jako za organizování tohoto závodu. Samotnému závodu do dalších let bych přál tolik, ať se ještě zvýší počet běsů na něm, ať získáme ještě kvalitnější sponzory a tím pádem to pozvedne určitě úroveň celkového závodu.